Přes 70 mladých sportovců a sportovkyň ve věku do 15 let se utkalo v posledním bodovacím turnaji v této sezóně. Zajímavostí bodovacích turnajů je, že nejsou rozděleny na chlapce a dívky a dokonce ani do věkových kategorií. To znamená, že například 5letý chlapec může hrát třeba proti 14leté dívce. Více k turnaji nám řekl organizátor pan Patrik Zítka. Jaký turnaj se dnes tady koná a kdo jej pořádá? Tak pořádáme ho my jako oddíl stolního tenisu Ledisko Vatišského areálu a jedná se o turnaj, krajský bodovací turnaj mládeže kategorie U15, takže do 15 let. Jaké věkové kategorie soutěží? Je to vlastně do 15 let, to znamená, ale máme tady jako účastníky třeba, kteří mají 9 let, jakože ta nižší hranice není nějak omezená, ale do 15 let. To znamená, všichni soutěží společně? Ano, všichni společně, to znamená kluci, holky dohromady a jsou tady dvě kategorie, kategorie A a kategorie B, které se rozdělují na základě počtu získaných bodů z předešlých turnajů. Je to běžná záležitost, že děvčata soutěží proti chlapcům? Na krajské úrovni ano, a pak vlastně o level výše jsou republikové úrovně, kde už je to rozdělené chlapci zvlášť a děvčata zvlášť. Jaký má váš klub největší úspěch? Největší úspěch je to celkem čerstvé, že jsme se dostali s jednou svěřenkyní na mistrovství České republiky, které se bude konat příští týden. Jakou další akci pořádáte? Dnešním dnem vlastně končí tato sezóna, to znamená na příští sezónu máme přislíbeno, že bychom měli pořádat jednu nebo dvě podobné akce na krajské, možná i republikové úrovni. Každý sport obnáší spoustu dřiny, trpělivosti, bolesti, ale i radosti z pohybu. Jak sport vnímají děti v různém věku? Barborko, jak se ti dneska dařilo? No, ještě jsem nehrála, počítala jsem a byl to na 3 sety a vyhráli Denku 3-0. A už jsi někdy nějakého chlapce porazila? Jo, hodněkrát. A líbí se ti porážet i kluky? Ano, moc. Za jaký klub trénuješ? Klub stolního tenisu Lva. A kdo tě trénuje? To Denisa, Rostě a můj taťka. Kolikrát týdně trénuješ? Každý den. Jak vypadá takový trénink? Můžeš to trošičku popsat? No, tak třeba dáme si rozcvičku, pak třeba děláme různé soutěže v běhání, hrajeme rozehrávky, pak si třeba dáme zásobník a pak si pocvičíme stretching a máme volno. Jak se připravuješ na zápas? No, tak třeba den před zápasem chodíme na trénink a zkoušíme si to spiny, rozehrávky různé, co bychom potřebovali na zápas. Máš třeba i nějakou speciální stravu před zápasem? Ne. Samuelku, jak často trénuješ? No, docela často. Kdo tě trénuje? Rostě. A jak vypadá takový trénink? No, dobré je. Za jaký klub hraješ? Hraju za Moravskou Slávy Brno. Jak se ti dneska dařilo? Zatím mám jednu výhru, bylo to těsné, 3-2. Porazila jsi už někdy nějakého chlapce? Porazila jsem už několik. Jak se ti líbí porážet kluky? Je to dobrý pocit. Jaký je tvůj největší úspěch? Můj největší úspěch je asi na republikovém budovacím turnaji skončit druhá. Žádný sport nebo organizace sportovní či kulturní akce se neobejde bez sponzorů, podpory a hlavně velkého množství času organizátorů akce. Rád bych poděkoval všem našim sponzorům, v čele s generálním naším partnerem a například obcí Lednice. Takže děkujeme, že to vlastně tady můžeme takhle uspořádat tento turnaj a zároveň se věnovat mládeži.